čtvrtý ročník meetingu Prague Playoff se spěje ke svému závěru. V rámci finálového čtvrtého závodního dne se uzavírají i individuální soutěže té dvouhvězdové části. A to soutěží Grand Prix, ve které nejlépe skončila česká dvojice Liv Young a Marina Michlíčková, a to na místě čtvrtém. Bez chvíle rozeskakování, ale časová ztráta řádově 3 sekundy, to je poměrně hodně. Tak je to hodně, ale jak jsem říkala, já jsem jela podle možností svých a mého koně a já vím, že můj kůň není ten nejrychlejší a já nejsem úplně nejrychlejší jezdec, takže já jsem spokojená. Takže přece jezdí do rozeskakování bylo bezchybná jízda a nikdy tam nepospíchat. No tak samozřejmě nechtěla jsem se tam úplně jako flákat, ale neměla jsem v plánu to honit na krev. Každopádně čtvrté místo celkově v Grand Prix, spokojenost. Naprosto. Celkové hodnocení meetingu Prague Playoff za vašeho vystoupení v rámci 4 závodních dní? Tak mně se upřímně vůbec nedařilo až doteď, tak jsem ráda, že aspoň tenhle parkour se mi vydařil. A jinak atmosféra jako vždy skvělá. Myslím si, že letos je to ještě jako nejvíc diváků, co tady kdy bylo a je to naprosto super. Sezona končí, můžeme říct si sezona velmi dobrá pro vás. Medailistka mistrovství, top 10, super Grand Prix a teď tedy jako bonus ještě Prague Playoffs. Je to tak. Co bude dál? Konec sezóny? Zbytek roku? No, do konce roku mám v plánu složit zkoušky z autoškoly, doufám. A koně už mají volno. A my teda už zase v únoru vyjíždíme na Sunshine, takže jim teďka dáme co nejvíc volno, aby se mohli pak připravit. Díky, já se daří. Děkuju.